protože on je vokra taky. Vzhledem k tomu, že vlastně jsme si od něj chtěli kupovat šině. Dával normálně na bazoši a ještě někde na nějakým internetu, tak dával štěňata zlatýho retrievera s tím, že teda štěňata jsou jako s papírama. Ve zprávě pro příjemce bylo napsáno, teď budu asi vulgární, napsal mi tam ty mrtko cikánská, patříš do plynu, neotravuj, a napsal to ještě s chybama, takže jsem znova letěla na policii. Od toho 24.4., co se to stalo, tak do toho 1. května je tam nějakých 20 lidí, který tam podal na něj trestní oznámení. Ale tady máš takových lidí, jenom jakoby tady na nějakým modrým koníkovi, jsem teďka tady našla, co tady lidi stěžují. Od roku 2016 do roku 2024, kde jsem přišel o 15 tisíc. Koupě karavanu přes bazoš, hodně zájemců, 15 záloha, pan to umí velice dobře. Tohle to všechno z roku 2023. 2023, jo? Ano. Tady je nějaký komentář teďka ze 17. června tohoto roku. Pozor, podvod, prodává parfémy, které si nechá dopředu zaplatit a pak přestane komunikovat. Tak co policajti, máte těch důkazů málo, nebo co? Nebo si budete dělat prdel, ale z nás všech ještě hodně dlouho, nebo co? Co jako máme udělat, byste to začali řešit? Jste se úplně posrali, nebo co? Dobrý den, to jsem Konvalinková, já vám volám kvůli tomu pejskovi, psala jsem vám SMSku. Ano, povídejte. Jo. No, chtěla jsem se zeptat, teda my bychom měli zájem o jednu fenku. Já vás poprosím, jestli můžete poslat do SMSky, protože já jsem teď momentálně nemám po sebe tušku papír, abych si to mohl zapsat. No tak v tom bytě máš tušku papír, ne? Michale, no, tybe, tam máš, ne? Ty jsi do prdele, ty čuráku, ty vole. Zítra jsem tam, otevřeš mi. No, tak na tebe zavolám policii, přijď. Otevřeš mi.